předsedo, páni ministři a kolegové, paní a pánové, když mě Maxa telefonoval, že se mám přijít, tak jsem se trochu vylekal. Já nejsem nějakým zvláštním expertem, viděl jsem, že tato schůze bude mít velmi mocné obsazenstvo u tohoto stolu, ale opa, tak přijď na chvilku, to jsem tady. Rád bych vám řekl, že jsem už Slovanem bez legitimace už 60 let. A že pevně věřím a doufám, že už to tak doklepu. Německo, podívejte se, oni vám všechny budou říkat to samé, že každý trochu jinak. Pravda, no to se rozumí. Nemůžeme nic jiného povědět. Německo bylo naším odvěkým nepřítelem. Německo musí být denacifikováno. Pes, který kouše, musí nosit košík. Když se to odnaučí, tak se mu sundá. Jestli si to Německo odvykne, tož my budeme zrovna tak rádi, jako ti ostatní. Když konečně, po stoletích bude Německo, vedle kterého budeme moct v klidu sedět a v klidu dýchat. Rozumí se samo sebou, že musí být odzbrojeno. Teď možná ty, řekl bych, ta medicína udělá tak velké pokroky, že možná taky se vynajde nějaký politický penicilín, který to Německo odnacifikuje trochu rychleji. Já doufám. Jak jsem řekl nedávno ve svém expoze v parlamentě, my si nepřejeme zbídačelé, spauperizované Německo. My chceme Německo, kterému můžeme důvěřovat, pod dohledem důvěřovat, a potom pomalu tento dohled, řekněme, zmenšovat. Rozumí se mě samo sebou, že hranice slovanstva byla posunuta tam, kam patří. Na Odru a Nisu. To my jsme prohlásili. Rozumí se mě samo sebou, že teď konečně nastala doba, kdy všechny slovanské národy musí táhnout za jeden provaz. Tomu není třeba ani zvláštní inteligence, ani zvláštní erudice. To je, čemu se říká ten rozum celský. My musíme dnes dohromady. A půjdeme-li dohromady, celý svět s námi rád půjde. Jsou ještě dnes mocnosti, nechci říct tmy, ale takového pološera, které by rádi viděli, kdybychom my Slovani se začali zase hádat. My jim to kvůli neuděláme. Jak se zmínil kolega a přítel Nejedlý, podepsali jsme smlouvu s Polskem. Paní a pánové, smlouvu nad jiné důležitou. Ten okruh plné možnosti spolupráce se touto smlouvou uzavřel. My jsme teď, řekl bych, na jednom záhoně. Na jednom slovanském záhoně. A teď budu pro vás o něco prosit. Buďme ve svých výrocích zdrženliví. Nevracejme se k věcem, které v minulosti mezi námi a Polskem hatili dobré. My se chceme, my se musíme ovšem dohodnout. Každý má ve svém srdci lásku ke své domovině. Je to naše právo, je to naše povinnost. Ale smím-li vás prosit, dejte nám, kteří
tu a tam holt to musí vyjednávat a takhle, jo? Trochu příležitosti tím, že se budeme trochu ve svých nadvýrocích držet ústí. Říkám to jako Slovan, říkám to jako Čechoslovák a říkám to jako přítel Polska. Neberte mi to ve zlé. Já jsem vám řekl na začátku, že jsem sem přišel ani ne jako odborník, ani ne jako politik, ani ne jako reprezentant politický partaj. Ale ubezpečuju vás, že v mé osobě vidíte zahraničního ministra, který je fundamentálním Slovanem, který je není na světě lojálnějšího ministra zahraničních věcí k sovětskému Rusku, než jsem já. Když budete slyšet opak, tak jim řekněte, že kecají. Tedy já jsem vlastně tuto svoji zcela, řekl bych, neparlamentální řeč skončil. My, Slovani, jsme se našli. A je to krásná česká píseň. Našli jsme se, našli, už se nenecháme. Love.